Dobrý večer! Krásný večer! Zdravím úplně všecky u televizních obrazovek. Za malý okamžik startuje další fajný vtip za stovku v HD kvalitě. Noni, moje jméno je Ruda z Ostravy. Za malý okamžik dojdou ti dva cipy a k tomu hodně vzácný host, který dneska tu podle mě bude nepoužívat ani pusu, ale spíš ruce, nohy a tělo, jo? Schválně, paní, jestli víte, kdo přijde? Nevíte? No, nevadí. Mím? No, no asi jo. Ale já mám na začátek jeden taky krásný foreček. Ví někdo z vás, jaký je rozdíl mezi srnkou a kozou? Tak to, co leze z lesa, to je srnka. A to, co leze spod prdy, to je koza. Začíná vtip za stovku. Známu písničku a kdo zná nějaký vtip, teta zlomčivý, tu Žaďo řekne naplno, no nečum jak ten cip, no ty v tým šumperku. Od kyni a cajtek, o sexu a autek, sranda se tu nefláká, možná dojde aj na zvířátka. Podle mě dneska Novotný zrobí křečka, to vám říkám. A znáš tu ten? Víš, co má kondom společného s politickou aférou? Občas praskne. A od srdce se řektejte, aj nohama dupejte, bo s kulkama je veselé, nebojte se prde. La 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 la. Dobrý večer! A přichází nejkrásnější miminko, Michal Novotný! Dobrý večer. Také velké miminko bych nechtěl živit. No, já rodit. Víš, jak je, nebo takhle, víš, co je to prd? No, často jo. No, to je marný pokus přírody naučit zadek zpívat. Ruda z Ostravy. Michal Novotný. A přichází ještě krásnější miminko, které by tež asi těžko prošlo, Vašek Vidra! Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer. Vidíš a prošlo. Nevíš, kde je v životě nejšťastnější? Kdo? Nebo kdy? Kdo? Kdo? Bankéř? Ne, ne, sklerotik. Má všechno, na co si vzpomene. A ještě mám pro tebe jednu hádanku. Víš, co dělá 8letá holčička v 9. měsíci? Ne. No jde do školy září, ne? Vašek Vidra! No, takže máme tady předposlední díl vtipu za stovku této série. Yeah. Když příští týden uvidíte finálový díl, budeme hrát o 100 000, ale než k tomu dojde, je na čase přivítat našeho posledního hosta před finálovým večerem a tím je kdo, Rudo? Dámy a pánové, hodně vzácný host ve vtipu za stovku, synek borec světového formátu, světoznámý mim Boris Hübner! Čau. Ahoj, dobrý večer. Rád tě vidět. Děkuji. Dobrý večer, Borisi. Nazdárek. Pardon. Nazdárek. Tak prosím, vemte místo u nás. Dík. Ruda zapomněl samozřejmě říct, že též scénárista a režisér. Vy jste, Borisi, nedávno měl premiéru film Klauni. To jste napsal. Režíroval to Viktor Tauš. A to velmi je nadaný. Částečně autobiografický film, nebo? Částečně, ano. Tam jsou tři přátelé, tři klauni. Já bych to neměl říkat, protože ona to není pravda. Aha. Jo? kolegové Turba, Polívka and me. No. A je to tak jako proházený, jo, takže nemůžete si tam najít někoho a tohle. A mě hraje, ten můj příběh hraje Olda Kaiser skvěle. Točilo se to asi ve čtyřech zemích, jak už to teď to tak bejvá, že se ty filmy prostě
jako sesypávají různé měny, aby se mohl natočit, a tak jako docela to vyšlo, no. My jsme řekli tady režisér, scenárista, a též pedagog, jest tak? Pedagog, ano. Jak dlouho? To zní hrozně, pedagog. Jako, že bychom se tě měli bát? No, no ty rozhodně. No. Hele, já si ale vzpomínám na tvýho gigmana, skvělýho. Jak dlouho jste ho hráli, nebo jak dlouho jsi ho hrál? To jsem hrál spoustu let ve spoustě zemí. Kolik? Jako jestli si vzpomeneš? Ne. Ne, to je takový, jako, to už nejde. Tady, Borisi, naším dobrým zvykem je, že každý náš host zadá Rudovi tři slova, na jejich základě on dokonce pořadu složí píseň. My s Václavem přidáme každý po jednom slovu, takže bude mít pět indicí, pět slov, na jejich základě složí tenhle ten šurý tady písničku. Tak, já mám říct tři, jo? Tři. Tak, kamarád. Na co teď myslím nejvíc je ložnice. A ráno takové brzké vstávání je horor. Oh. Horor. Tak. Ano? Na mě nic nenapadá, Míšo, řekni dvě slova dneska. Opravář. Počkej, opravář? Jsi tam měl včera někoho doma, jo? Opravář. No, a lístek třeba. Lístek. To je dobrý nápad. To je originální. Jo, zopakuju. Kamarád, ložnice, horor, opravář, lístek. Takže, Rudo, ty skládej. My jsme se tady bavili o tom Gagmanovi. Vlastně nejslavnější scénka Etída byl ten nudící se divák. To asi zabíralo úplně ve všech zemích, co? No, to bylo velmi zvláštní číslo. Já jsem ho režisérovi ještě před premiérou odmítal zahrát to číslo, nebo tu sekvenci. No. Protože jsem řekl, hele, ty by ses třeba nesmál a já bych ztratil jistotu, že to je zajímavý nápad, jo. A on říkal, dobře, ale jak dlouho se budeš nudit na obrazovce, jo. A já jsem říkal, no tak třeba 15 minut. Vy asi víte, co to je, že jo? 15 minut. No, a to bylo nejzajímavější a nejoriginálnější číslo. Ale další samozřejmě vlastně rolí Borise Hebnera je i herectví. Já nemůžu zapomenout na slavné scénky z Pelíšků. Jak vzpomínáš na natáčení s Janem Hřebejkem? No, to bylo krásný, protože mě zrovna vyzvedli z onkologie, kde jsem byl po ozařování. Takže to byla pěkná zkušenost, no. To byl ten stárnoucí klaun. No, stárnoucí klaun, no, který právě... Šokem. No, jasně. Utekl právě hrobařovi z lopaty, to bylo hezký, no. A Pupendo třeba... Přešel smích. Ne, tak já jsem říkal tak jako, jak v tím za stovku, máme natáčení, penízky, podezvěru. Já jsem vyšel z onkologie a do prdele. No. No, ale sedíš tady, tak je to dobrý. Jo, jasně, to bude dobrý, no. A nějaký milý vzpomínky třeba na Pupendo? To byly takový ty dva s Bobem Kleple, to byly s Bobem Kleplem ty pojišťováci, ne? Jo, to bylo dobrý. Bob Klepl mě v šatně pořád připravoval a říkal, prosím tě, jako nehraj, jako vůbec, víš, tady je nejhorší, že když je klapka, tak člověk tak jako začne hrát, jo. Tak nehraj a buď normálně, tak jak si teď povídáme, tak bude klapka a ty jeď dál, jo. Jsem říkal, dobře, sakra, čověček, kde ten kluk na to přišel, jo, jak on je už zkušený, jo. Tak jsme byli připraveni a byla klapka a bop, takhle to dostalo. No, dobrý. Tam jste se setkali, že jo, před kamerou i s Bolkem Polívkou, vy jste bývali, nebo jste dobří přátelé? No jistě, my jsme pobratimové. Pobratimové. No jistě. Klaunili jste někdy spolu? Cože? Klaunili jste? No jistě. Neznáš tu nejslavnější scénku, jak Bolek robí kapitána na lodi a plavčíka robí Boris? Instruktář spolovací vestou si neviděl. Asi jsem hrál. Zrovna. Zlatým písmem do české klauniády. Za tebou, k vám. To budete zahrát, hodně. No. Ale jinak my jsme hráli v cirkusu Alfred. To byl cirkus, ale skutečně takový malinký šapito. A byl to cirkus bez zvířat a bez artistů. Jenom tři klauni.
Všechno jste dělali vy. No, to bylo krásný. No, všechno, ale opravdu. Jsme stavěli, jo. Když jsme jednou stavěli někde v jižní Francii a začal vítr, jo. A dozvěděli jsme, že táhne mistrál a naštěstí jenom tak líznul kolem toho stanu. Jinak Ctibor, takhle jsme drželi s turbou a s polívkou, jsme takhle drželi ty lana. A on říkal, kluci, až vám řeknu, tak to puste, nedá se nic dělat. On totiž znal případ, kdy cirkusový stan vzal mistrál. A ten se asi o 25 kilometrů dál snesl v podobě takových malých hadříčků. No, to bylo si to umím představit, nad náma jednou takhle ulítla tenisová hala. Fakt jo. Na fukovací, no. No ale... jsme hráli a co se zašlo, tak zavlnilo a nevím, rána a byla pryč. A my jsme stáli na kurtě, pršelo na nás. Ta určitě ještě lítá. No, nevím, ne, to asi ne. Ale zase, Boris, si představte si, jak ve zprávách, jo, nějaký synek říká, no jsem tak na zahradě a je, letí Hübner. Ne, ale... Hele, a nedostal padáka. Nedostal padáka. My jsme vás ale s tím Bolkem totiž asi před třema rokama, před dvouma přeměnovali s Tiborem Turbou. Nějak Bolek vzpomínal na tyhle ty právě zájezdy a bavili jsme se tenkrát o autech. On říkal, že dostal od nějakého bratrance z Kanady, že má doma velmi rychlý italský vůz a ten motor, že je biturbo. Říkal, já jsem tam, a to si pamatuju, ty to byl Ctiborec Biturba. A ten Boris, on je takový, víš, Boris Pohybner. Takže říkám, to jsme jezdili Ctiborec Biturba a Boris Pohybner. Ale my jsme se vrátili ještě, netluče se v tobě trošičku vlastně ten mim, když má jít před kameru a hrát normálně, mluvit? Mluvený slovo? Čověče, jo. Bylo to, vzpomínám si na ten první moment, kdy jako mim jsem měl začít mluvit. A já jsem to měl tak rozdělený, jo, že jsem prostě, on pak za mnou přišel a říkal, klidně dělejte nějaký gesta, nestůjte jak poleno, jo, protože já jsem buď mohl mluvit, anebo se hejbat, ale bylo to absolutně rozdělený. No není to nic vtipný, jo, ale... Nebyly ty hemisféry propojený. No. To musí to být šílený. No, bylo ze začátku. No, k tomu všemu se dostaneme až po tom, co uvidíme první ulici. Svitavy, diskotéka, lidi, vtipy. Tak pojďme na to. Když se přijde do klubu, musí se zaplatit. To je normální. A tady sedí pokladní Petra. Ahoj. Ahoj. Peťo, řekni mi nějaký vtipy. Tak jede Žižela na kole, koukne dolů, vidí, že nemá nohy, spadne, rozbije si koleno. Máš nějaký vtip? Jo, měl bych, jeden. Tak povídej. Tak, je to hnědý, chlupatý a skáče to po lese. Hnědý, chlupatý a skáče to po lese, tak to je zajíc. Ne, dobře nakopnutá veverka. Povídá Dežo Arance. Ty Aranka, nepořídíme si prasátko? A Aranka mu povídá. Ty Dežo, prosím tě, co ten smrata bordel? Ty prosím tě, ono si zvykne. Hostem dnešního vtipu za stovku je mim Boris Hübner. Mim v pořadu o vtipech, neděsí to trošičku? Jaký vůbec je tvůj vztah k anekdotám? Vyprávíš nebo je radši zahraješ? No prosím tě, já bych tě poopravil. No. Já už nejsem mým. No. Jo? Starý mým je mladý klaun. Jo? Já jsem klaun, já to nenosím sebou. To je jako kdybych byl instalatér a nenosil sebou francouzák, jo. To je prostě, to je moje, no a klauni jako žvaní, jak zjednaný, jo, takže chápeš. Takže no. Jsi se osvobodil vlastně. Já jsem se osvobodil. To je dobrý, no. Máš nějaký oblíbený vtip? Mám jeden, který souvisí s mým stavem psychy.
Přijde pán k doktorovi a říká, pane doktore, já v poslední době ztrácím paměť. A on říká, od kdy? A ten říká, co od kdy? Hele, měl jsi někdy, nebo vyprávěl jsi někdy pantomimický vtip nějaký, jako vyloženě takový jako vtip? Aha, čověče. Bezeslovnej vtip? Jo, jak... jak si nasadit ty, jak se to říká? Čočky. Čočky. No, kontaktní čočky. To je hezký. Mně se líbí, jak se Ruda směje, víš. No ale to není jako žena povel, to je strašně dobrý form. Ne, jeho stav v paměti je určitě ještě horší než můj. Já jsem ho hrál v šatně, víš. No tak musí to prožil aspoň ještě jednou. No. Boris, ty jsi dělal s panem Fialkou taky? Ano, no tam jsem se vyučil. Takže Fialka pedagog? No jo, jistě, já jsem byl zelenáč, poprvé v životě jsem stopem přijel do Prahy a zaťukal na šatnu a tak, ne. To bylo prostě, já jsem šel za hlasem pantomimy a spálil mosty a tak, to bylo, Fialka byl úžasný chlapík. A nějaký zahraniční moc, vzal třeba? Moc brzo zapomínáme na ty lidi, no. Jako, no. A je to škoda, protože tu českou pantomimu on přinesl na světovej co? Level. Na světovej úroveň. Já pamatuju, no, my jsme ještě na něj chodili, když jsem studoval já, hudebně dramatický teda, tak jsme na něj chodili na zábradlí, no. No. Ty jsi studoval konzervatoř? No. Tak studoval je silný slovo, ale... Ale potom ty víš svý věc. A pan Fialka, byl to spíš pohodář nebo dříček? Jaký on byl? Dříč. On byl absolvent taneční konzervatoře, kterou studoval v pozdním věku, že jo? Jinak on byl velmi dobrý sprinter. On měl dokonce nějaký rekordy v tabulkách. Stáhnul celý svůj ročník k pantomimě z toho ze školy na Rejdiště přešli přes tramvajové koleje a zabydlili se na Anenském náměstí v divadélku tehdy na zábradlí, kde byl vlastně celý život a to byla úžasná práce. Jo? No a teď samozřejmě na snadě otázka, ty jsi měl takového skvělého pedagoga, dneska ty jsi pedagogem, jaký je rozdíl mezi tou dobou, kdy ty ses učil od pana Fialky a dneska studenti chodí k tobě? Má někdo ještě ten dráb, že se na všechno vykašle a uteče k pantomimě? No, ale tohle je zábavný pořad, ne? Je? Tak děkujeme. Tak jo. Je to smutný. Dobrá, pojďme na první sérii diváckých vtipů. Doufám, že to bude zábavnější. Malá Hanička se ptá babičky. A babi, komunisti byli rudý nebo červený? Babička se chvíli zamyslí. Zlatý děvenko. No tak taky nic. Taky nic. Dal bych si kafe s rumem. Kávu můžete dostat, ale rum nemáme. No, tak mějte čaj s rumem. No čaj můžete taky dostat, ale rum nemáme. Tak mi ho dejte samotný rum. K tomu měl takový pandán, bych k tomu měl jeden. Dejte mi rum. Lituji, ale rum pouze do kávy. Ale tolik kafí mě zničí. Maminka se před odchodem na noční ptá synka. Tak co, budeš si večer hrát s novým vláčkem nebo se slečnou vychovatelkou? No, podle toho, co si vybere táta. Oh. To je hezký.
Tomu já nerozumím. Přijede cowboy k salonu, sleze z koně, přiváže ho, obejde ho, zvedne mu oháňku a políbí na zadek. Když přijde do salonu, tak se ostatní cowboyové ptají, hele, my jsme to viděli, co to má znamenat? Ty jsi mu políbil zadek. No, to kvůli tomu, že jak dlouho jedu prérii, tak mám popraskaný rty. A počkej, to jako pomáhá? No moc ne, ale přestal jsem se volizovat. Na transsibirské magistrále zastavil expres a stál a stál. Netrpělivý cestující stáhne okénko a křičí do mrazu a vychřice. No co se stalo, proč nejedeme? A od lokomotivy se okamžitě ozve odpověď. Měníme lokomotivu. Trvá to ale dlouho a nic se neděje. Cestující opět otevře okénko a křičí do tmy. No što slučilo, spočím už to my nejechajem. Chvíli nic, ale po delší pauze se od lokomotivy ozve. Měníme lokomotivu. Za vodku. Tomu dle mě taky napadá pandán, jak v ruský ponorce dialog kapitána ze strojovnou. Skolka? 30. Čevo 30? Čevo skolka? Teď vám tady přeštu celý dopis. To teda neděláme často, ale tenhle si ho zaslouží. Dobrý den. Posíláme s manželem do pořadu vtip za stovku docela trefný slovenský vtip. Protože ho známe od mých příbuzných ve slovenštině, trochu jsme ho upravili, aby byl srozumitelný pro nás Čechy. Doufám, že u nás tento vtip není moc známý a hodně lidí pobaví a rozesměje. Tím samozřejmě nemyslíme nic špatného proti Slovákům. Sama jsem napůl Slovenka a mám moc ráda své slovenské příbuzné. Ale oni si z nás Čehůňů také často dělají legraci. Tak proč ten vtip nezveřejnit, že? Tak mě ještě napadlo, že musím omluvit našeho 15-letého syna Jiřího, který vám již také nějaké vtipy posílal. Pochlubil se nám tím teprve minulý týden, s manželem jsme o tom vůbec nevěděli. Dostal vynadáno, protože jednak není plnoletý, což mu nevadilo, psal to pod tátovou identitou. A jednak není moc zdatný v českém pravopise, ale tomu také zřejmě vůbec nevadilo. A právě kvůli tomu ho s manželem omlouváme. Jinak samozřejmě bychom mu nějakou tu výhru moc přáli. My dva si také nějakou tu vyhranou korunu přejeme. Proto soutěžíme, že? Ale na druhou stranu nám stejnou radost udělá, když se tomu lidi budou pořádně řechtat. To by pro nás byla ta správná odměna. S pozdravem a přáním, aby vtip za stovku měl pokud možno co největší sledovanost Jana a Jiří Novákovi. Děkujeme. A samozřejmě vtip tedy zařazujeme. 2 dny před Vánocemi starší muž z Bratislavy zavolá synovi do Prahy. Promiň, synku, že tě vyrušuji, ale musím ti oznámit, že tvoje matka a já se rozvádíme po 45 letech manželství. Co to povídáš, táto, to nemyslíte vážně? No, my už jeden druhého nesneseme, už prostě spolu nevydržíme a mě je tak zle z toho všeho, že se mi o tom ani nechce mluvit. Proto tě prosím, zavolej svoji sestře do Mnichova a řekni o tom. Děkuji. Zoufalý syn volá sestře, která vybuchne do telefonu. Oni se prostě nebudou rozvádět, já se o to postarám. Dcera okamžitě volá otci do Bratislavy a vříská. Vy se nebudete rozvádět, já vám to nedovolím. Nic nedělej, dokud k vám nepřijedu. Posloucháš mě? Já jdu hned volat bráchovi a oba jsme u vás zítra ráno. Do té doby nic nedělej, slyšíš? Otec položí telefon, pohodlně se usadí na gauč, otočí se k manželce a povídá. Tak dobře, letos přijedou teda na Vánoce oba a sami si zaplatí letenky. Takže tohle byla první šestice vtipů. A to by ty, Boris, je vybrat jednoho, který postoupí do semifinále. Tak který z té šestice bys... Vychovatelka. Vychovatelka. No. Tak fajn. Takže máme prvního semifinalistu a jdeme po druhé na ulici. Jestli si někdo myslí, že práce za barem není vtipná, tak já vám to ukážu, že je vtipná. Nazdar!
Přijde malý trpaslíček do Polska a říká, jsem malý trpaslíček a mám s sebou kyblíček a jdu k vám krást. Tady nepochodíš, jdi do Polska. Přijde do Polska a říká, jsem malý trpaslíček, mám malý kyblíček, jdu k vám krást. Tady nepochodíš, jdi do Česka. Přijde do Česka a říká, já jsem malý trpaslíček, kurva, kde mám ten kyblíček? Disco, trisko, seš mi blízko. Nazdar! Čau! Řekni mi nějaký vtip za kilo. Zkusím to, no. Podívej, já jsem tady s partou ze stavby, takže to tak řeknu nějak tak o svým šéfovi, jo? Jo, jo. Jede po silnici, uvidí tam stopařku takovou lehce oděnou. Říká jí, slečno, co byste mě udělala za 3000? A ona, za 3? Co budete chtít? Tak sedni, jedem betonovat. Dámy a pánové, naším dnešním hostem je herec, mým pedagog Boris Hübner. My jsme přece jenom trošku zahodili tu školu, mluvili jsme o mladých lidech. Nějaký třeba disciplíně si tvoji svěřenci vždycky vylámou zuby? Nebo která je tak jako nejtěžší? V poslední době na humoru. Aha. To je katedra pantomimy, klaunerie a grotesky. Jo. Tam ten humor je vlastně zásadní věc. A to je věc, která se naučit nedá. Ta se dá lehce rozpoznat při přijímacích pohovorech. Jo. Možná, že celé to studium na ně působí skličujícím způsobem, že oni, ten humor se z nich vypaří. Jo. Takže to je, řekl bych, to je to nejtěžší. Kolik máš studentů? Vždycky tam může být tak 7, maximálně 8. A naplně se ročník? Jo, jistě. Snažej se. To jo, no samozřejmě. Holky. No prosím tě, a holky, víš, holky tam máš? No ano. Jo? Dokonce jednou tam byl jenom holčičí ročník. Mládenci, jako kdyby, aspoň v tom ročníku, prostě byla to taková generace, jako řekněme, vysušená. Jo, protože humor znamená vláha, jo, takže proto vysušená. Ještě k té škole, je něco, čím tě student vždycky rozčílí, nebo co tě jako vytočí? Když se nesmějou mým fórum. A ty jsi byl jaký student, mimochodem? Já jsem byl student. Já si nespomínám, že bych byl. Já jsem nic nestudoval, já jsem po maturitě... Škola života prostě. Škola života, ty jsi žil rovnou Kláďovi. Ano. A potom takže... si někde ještě našel nějakýho třeba Marcela Marso, a kde jsi si doplňoval vzdělání třeba. Ne, pro mě teda ta základní univerzita byl právě ten Cirkus Alfred, no. Mm-hmm. Kde jsme se to naučili všechno dělat. To je nejlepší totiž. Humor se nedá vychovat. Jo? To je prostě... To musíte každej večer... Co si budeme povídat, vy to víte. Každej večer znovu se naučit ten fór uplacírovat. To znamená pochopit, jakou mám krevní skupinu publika. Jak jsou lechtiví. Jo? Jestli se smějou hned... A nebo jestli to potřebuju trošku jako tlačit na pilu, jo, jasně. No. A tohle se nedá, to chce jenom opravdu tu životní empirii, no. Řekl jsem to pěkně, Rudo. Krásně. No. Já si to všecko píšu. No pojďme na druhou sérii diváckých vtipů. Okradená žena na policii hlásí, že jí někdo ukradl peněženku. Policista se ptá, a to jste necítila, jak vám na ní sahá? Cítila, jenže jsem netušila, že mi druhou rukou krade peněženku. Dobrý. Muž přijde domů a povídá, stará, víš, kolik stojí taková atomová bomba? Asi 100 korun. No to musíš hodně přidat. Tak 10 000 korun? Ale... Představ si, že stojí 2 miliony. Ježišmarja, povídá ženská, kéž by nám tak spadla na zahradu. Žena volá z ložnice na manžela.
okamžitě vypni tu televizi, Pepo. Já jsem chtěla znovu, ne novu. Dobrý. Povídá pán v hospodě. Objednal jsem si přes internet za 150 euro prostředek na zvětšení penisu. A víte, co mi ty hajzlové poslali? Lupu. Čtyři tajemství šťastného manželství. Za prvé, je důležité najít ženu, která umí vařit a uklízet. Za druhé, je důležité najít ženu, která ví, jak vydělat peníze. Za třetí, je důležité najít ženu, která má ráda sex. Za čtvrté, je důležité, aby se tyto tři ženy nikdy nesetkaly. Otec, chci, aby jsi vzal za ženu dívku, kterou ti vyberu. Syn, ne, otec, ale je to dcera Billa Gatese. Syn, no v tom případě ano. Otec přijde za Billem Gatesem. Chci, aby si vaše dcera vzala mého syna. Bill, ne, otec, syn je viceprezidentem Světové banky. Bill, no, tak to je jiná. Otec přijde za prezidentem Světové banky. Otec, chci, abyste zaměstnal mého syna jako viceprezidenta. Prezident, ne, otec, ale je to zeď Billa Gatese. Prezident, no proč se to neřekl hned? Tak tohle byla druhá šestice. A váha mezi čtyřmi... Ano, čtyři tajemství šťastného manželství. A peněženkou. No, tak. Nevím, proč tak zrovna tyto lechtivé mě dnes... No ten s tou babou byl pěkný, že jo? Který? Čtyři druhy ženské. No, nebo... teď to... To právě to je říká, že mezi těma. Ono než to k tobě dojde, jo, to je to. Ne, tak možná využijeme týhle tý kratičký pauzičky, než se Boris rozmyslí, který z těch dvou vtipů vybere. A máme tady vtip frekvence jedna. Ano, vtip frekvence jedna a dneska jeden taky o dcerušce, jo? Pozdě večer. Maminko, maminko, tatínek je zase ožralý jako prase. A jak jsi to, prosím tě, poznala, dceruško? Je v koupelně a holí zrcadlo. Tak to byl vtip frekvence jedna, za který děkujeme, ale teď už je opravdu na čase, aby se... Variantu tady to... Ne, to nejde, to nebyl soutěžní. To... Musíme vybrat buď tajemství nebo peněženku. Takže... Peněženku je krátkej. Máme dva semifinalisty, jdeme po třetí na ulici. Ale čau, máš nějaký vtip za stovku, prosím tě? Ne, myslím, aby to bylo trochu vtipný. Nezlob se, já tohle to nemůžu použít, díky moc, ahoj. No. Chlápek projíždí vesnicí se cvičeným krokodýlem. Zastaví se v té vesnici v hospůdce, tam je spousta lidí a povídá, chcete vidět číslo? Všichni, že jo, tak postaví toho krokodýla na stůl, vytáhne penis, strčí krokodýlovi do tlamy a krokodýla začne mlátit po hlavě. Za chvíli se zeptá, chcete někdo zkusit? A babička ze zádu. Panáčku, já bych to zkusila, ale prosím tě, nemladně tolik do té hlavy. Normálně jsem se pobavil. Nebylo to vůbec marný, jak jsem si myslel a jak jsem se bál. Takže, to je vtip za stovku. No a my se vidíme kdy po prázdninách na televizi Barandov. Čus bambus, mějte se krásně a skládajte básně. A kdyby něco, tak servus. No to radši ne. Víte co, to by vás mohlo roztrhnout, ne? Čau. Hostem vtipu za stovku je mým herec, pedagog, scenárista, režisér Boris Hübner. Boris, ty máš dceru Vandu, která se věnuje taky, že vlastně ano. Herectví. Konec konců já s ní hraju. A dával jsi v průběhu studií nějaký rady? Nebo když se na ní díváš na divadle, koukáš se na ní spíš jako táta, jako mým, nebo jako režisér?
dokonce jako úžaslej a nadšený divák. Jo. A myslím, musím říct, že se vypracovala sama. A že jsem to zkusil několikrát jí něco říct, jo, pak a nadále jsem si to rozmyslel, protože to je, ona jde tou nejlepší cestou, prostě ručí si za to všechno sama. A teď má strašně krásné představení Anžely a je úžasná. A hráli jste někdy spolu s Vandou? No, kdyby to za něco stálo, ta příležitost, tak by mi okamžitě naskočila. Myslím si, že bohužel ne. A já mám krásný téma a ona slíbila, že to se mnou to představení udělá. A tak je to takový tragikomický představení. To je nejlepší, no. Ano. Řeknu aspoň název. Mm. Smrt si jde pro klauna. Smrt si jde pro klauna. Ano. Mm. No já totiž vím, že Bolek chystá s Aničkou taky nějaký představení, že by teď jakože to byl dobrý, hit, že... Mo, smrt si jde pro klauna. Tak u Bolka by to asi, že si jde pro slivovicu, ne? Takže smrt si jde pro klauna. Kdy se na to můžeme těšit? Jestli? To záleží na tom, když si Vanda udělá čas. No. Tak to je. Tak jako, Borisi, kdyby jako neměla hodně času, jo, já to klidně vemu, jo. Smrt si jde pro Rudu. Ne. Já si myslím, že to můžeme to zrobit jako, že jo, bych hrál ženskou. Ono by to bylo, jak to by bylo, Ruda si jde pro smrt. No jeden vtip o jak zemřel Ruda, už tu byl, jako, no. Tak to byl vlastně první vítěznej, že jo? No. Aha. První finále vyhrál. Jo, tak jako... Už tenkrát diváci naznačovali, že to a ne, furt je tady. Že v nejlepším prostě. Chodí se bude si dívat na svý kolegy a jsi kritický, hodně kritický jako divák vůči svým kolegům? Člověče ne. Já jsem vždycky okouzlený, bezvýhradně. Vždycky se dívám velmi vděčně, protože vím, jak je to těžký. A... Ono těch kolegů bohužel není moc. Ne, že by jich být nemohlo, ale zase je to opravdu tím, že nejsou ty příležitosti. No. Ještě mi napadá jedna otázka. Znáš se s Jiřím Stivínem? Ano. Kdo má víc čepic? Já určitě. Určitě, jo? Ano, protože viděli jste někdy jeho čepici zblízka? Jo, já to jsem viděl. To už není čepice, že jo? No. Nemění moc. Ne, ale jsme úžasný v tomhle. To jste, a kdo ale má víc pod čepicí? No, tak to já říkat nebudu. No, jasný. To blbá otázka. A kolik čepic máš doma? Jeansovejch, nebo? No vůbec, tak to je pro tebe typická. Čověče. Nebo takováhle pokrývka hlavy. Takových 15. Hle, necháváš si je šít, nebo se někde dají dostat? Ne, já nosím pořád jenom jednu. Fakt, ale... A z které? Než ona se jako... tak jako naformuje, no. Víš, a tohle to zvetší, jo, a tohle. No. A mě by zajímalo, třeba z kterého místa nejdál je nějaká čepica? Jo, tadle je člověče z Mexico City. Hmm. Za kolik ji prodáš? To se dohodnem. Kytaru plus tričko. Mám jenom jedno, nebyl by mi. On má taky jenom jednu tu žepici. No, kalhoty a ty krásné tenisky. No. Ano, a cigáro. No ty třička jsou taky dobrý. No. Ne, zeptám se ještě, kam by si pozval naše diváky, kde je tě možné vidět? Nikde. To je super. Ne. Tak se koukejte na vtip za stovku. Ta show, jak jsi říkal, zmínil s těma 9 kolegama nebo 8 kolegama, kolik jich bylo, ta Snow Show. Snow Show, to je v rámci Česka nebo? Ne, to vzniklo kolem jednoho původně mýho žáka, ale je to ruský původně mým, později klaun Slava Polunin. A ten s tou proměnlivou skupinou jezdí 20 let kolem planety Země nezadržitelně.
A vždycky, když to hrozí, že by se mohl dostat do Prahy, tak se bijeme, protože ho nikdo sem nepozval. No. Poslyšte, ono to vypadá, že jsem jako nějaký škarohlíd nebo skuhrál, ale opravdu nějakým způsobem zaostáváme. Jo. Já jsem rád, že v zábavném pořadu to... Měl bych to říct zábavně, ale bohužel to nejde, protože je to skličující záležitost. Jo. Ale to je zase výzva. Ukázat, že tu v té republice, teď jako pantomimicky, je to tu... No, není, protože to by všichni lidi udělali, ale lidi vtipkujou a tak dál. Ta vitální dispozice, ten smysl pro humor, je pro Čechy odjakživa, typické, charakteristické a tak dál. Vis Heidrich, smějící se bestie, říkal, že jo? No ano, no. A všichni ty naši hrabalové, škvorečtí a tady tohle, to jsou, tam ta stopa humoru v té literatuře je prostě nepochybná. Já si myslím, že je nejvyšší čas, aby se na ty pořady podívali taky dramaturgové. A začalo to... Jít nahoru. Začalo to jít nahoru, tak. No, tak držme si palce, aby tomu tak bylo. No. Pojďme na třetí sérii diváckých tipů. Ano. Každý týden tady máme divokou kartu časopisu Sedmička. Mladá krasavice se slzami v očích vypráví knězovi, že spí v jiné ložnici, protože přistihla ve vlastní posteli manžela se sousedkou. Když domluví, vrhne se svatému muži kolem krku. Ten jí otcovsky pohladí po vlasech a povídá: mé dítě, je tvojí povinností mu odpustit. Pojednou v reakci na těsný kontakt pevného poprsí a oblých boku knězovo obětí zesílí a z jeho úst se ozve: a nechtěla bys mu to, tomu mizerovi nejdřív oplatit? Do školy přijde nová učitelka, předstoupí před žáky a povídá: jmenuji se Eva Dlouhá a chci, abychom se k sobě chovali jako kamarádi. Jeden žák ji vezme za slovo a když ji druhý den potká, tak na ní zakřičí: nazdár, Evo! A se naštve a povídá: napíšeš 50krát, učitelce se ve škole netyká. A on další den přijde a přinese to napsané 100krát. Učitelka se diví: jak to, já jsem ti říkala 50krát, proč jsi to napsal 100krát? Abys měla radost, Evičko. Soudce k obžalovanému. Chcete uvést nějaké polehčující okolnosti? Ano, ano, chtěl bych říct, že už jsem byl 3krát trestaný a vůbec mi to nepomohlo. Zadržený si stěžuje na policejní služebně. Jak to, že tady máte takovou zimu, vy tu netopíte? Nestěžujte si, zabručí policajt. Zalezte si do kouta, tam je 90 stupňů. Já tady tenhle ten následující vtip asi poprosím tady Rudu, aby ho přečet, protože to je psané v jazyce jeho kmene. Tak, prosím, Rudy. To je zas nějaký cítím podraz. Ne, ne, prosím, podívej se na to. Já tomu moc nerozumím, víš? Jo. Stojí taká fajná robka na Sikoraku, to je v Ostravě taky slavný most, jo? Čuči do Ostravice. Na sobě míny sukňu, že jí z ní tanga lezu, jak vetřelec z břucha. Dojde za ňu taky chachar, zvedne tu sukňu, vrazí ho tam. Ta jak zbíjak do uhla na čelbě, ona se zlekne a ječí jak pominuta. Co robíš? Co robíš? A on v klidu. Svařeča ve Vítkovicách. No, líbí to nezvlášť. Díky, Rudo. A to byl soutěžní? Ano, soutěžní. Aha. Třeba vyhraje. Borisi, třeba vyhraje. Rudo, ty se dokonce... Ty chceš, abys to přečetl tam na značce, viď, potom. Uhni, Borisi. Ale on skutečně není špatný. Ne, není. Ne, není špatný. Není. No. Proto si ho tady držíme. No.
Ne, já jsem myslel ten myslel vtip. Muž se ženou chtěli romantickou dovolenou a tak jeli tábořit do přírody. Postavili si stan a večer se uložili ke spánku. Po nějaké době muž ženu vzbudí a povídá, podívej se na oblohu a řekni mi, co vidíš. Ona se rozhledne a nadšeně zvolá, vidím nádheru, miliony hvězd. A co na to říkáš? Ptá se dál muž. Žena chvíli přemýšlí a pak řekne, tak viděno z hlediska astronomie jsou to miliony galaxií a biliony možných planet. Astrologie mi říká, že Saturn je v konjunkci se lvem. Tedy, co se času týče, usuzuji, že máme 3 hodiny a pár minut. Teologicky mi to potom říká, že náš pán je všemohoucí a my všichni jsme jen nicotně malí. Meteorologicky mi to říká, že budeme mít zítra krásný den. No a co to říká tobě, drahý? Ptá se ona. Muž se poškrábe na břiše a suše odvětí. No, prakticky viděno, jsme v prdeli, protože nám někdo ukradl stán. Tak tohle byla poslední šestice. Opět zrekapituluji, to byl ten kněz. Pak Evičko, jak se netýká ve škole. Ano. Evička. Soudce, 3x trestaný, vůbec mi to nepomohlo. Mladý policajt na služebně, jde do rohu, tam je 90 stupňů, jak je mu zima. Svářeš ve Vítkovicách. No. A teď tady... Stan v prdeli. Stan v prdeli. Stan nebo Vítko, 90 stupňů nebo Vítkovice? Musíme jeden, bohužel. No, já bych dal Vítkovice. Vítkovice? No. Dobrá. Rudo, no. Vidíš, Rudo, pledoval jsi správně. Děkuji. Jo. Takže jo. Máme... Něco ti kupím, Borisu. Jo, jo. Takže máme 3 semifinalisty. Na tobě, Borisi, teď je. Který z těch 3 vtipů, který máš tam u sebe, dneska vyhraje 1000 korun a postoupí do velkého finále o 100 tisíc, které je už příští týden. Takže, Borisi, pečlivě vybírej. A Rudo, na tobě teď přednes svůj song. Ano, já když jsem viděl Borisa, tak občas, když vidím mima nebo někoho, kdo robí pantomimu v telce, že, a nemluví, tak máš pocit, že máš pokaženou telku, jo, bo nejde zvuk. A tak mě napadl taky song, nazval jsem ho Porucha v telce. Povím vám čili jednu story, jak jsem byl chvíli v krizi, je to téma na horory, porucha v televizi. Zbyl jsem sám jak kolik v plotu, oko tiše plače, už nezbudí ku životu žádné ovladače. Uhl přička velká asi přes půlku ložnice, za sebou malé přičasy, hoří u ní svíce. Jak dopadne major Zeman či okres na severu, trpím přitom, bo neznám lepší mydlovu operu. Nestarej se, kamaráde, za sebe jež ve full HD, a já potom bohužel bez lístku na MHD. Poslední sloka. A vyslyšeli mé volání hned 2 opravaři. Nehnuli s tím opiť ani, bezradně se tváří. Přestali mě brzy bavit ty ksichty zaražené. Neví sami, jak to spravit, prý je to pokažené. Ale starej se, kamaráde, brzy beješ za sebe full HD. Však tě někdo opraví a mě pak zbyde na lístek na MHD. Díky. Tak řekni verdikt. Vychovatelka. Vychovatelka. Jo. Výborně, poprosíme. Škoda. Tak. On teda není moc vtipnej, ale je takový jako duchaplnej, tak abych zvětšil jeho šance. Maminka se před odchodem na noční ptá synka, tak co budeš si večer hrát s novým vláčkem anebo se slečnou vychovatelkou? Podle toho, co si vybere táta. Tak, poprosím, prosím, pardon. Tak a dnešní vítězný vtip poslal pan Jiří Moravec, takže
Gratulujeme panu Moravcovi, posíláme 1000 korun a postupujete jako poslední z této série do velkého finále o 100 tisíc, které nás čeká i vás příští týden. Takže příští týden u vtipu za 100 u velkého finále. Nashledanou. Nashledanou vám tady ve stolu. Vám u tady ve stolu. Díky za návštěvu, Borisi. Já tě taky. Hodně zdraví, ahoj. Ahoj, kamudy. Ahoj, čau. Ahoj. Mějte se krásně. Ahoj večer. Příští středu. Prosím, ještě.